Já jsem zdravý. Já ne, vole. Ty jsi velmi zdravý, vole. Jo, ale já jdu bokem. Těma stelkama to nevyjde, protože já mám tu do rejblovku. Bohužel, hotovo. Čeká Kempers, tam není co. Tu k vám, tu k vám. Tak někom doleď prostě k nám. A... bude na to. Vyber ho. Nemůžu další. Pojď nakoupit Chrisma. No, ne, dobré. Pober si všecko, co můžeš, vole. To jde ven ta zóna, to nejde do baráku. Čekaj, ať si dávají na těch střechách, já jim to přeju. Ježíš. Koště, no. Cože? Ty mě za náma nešel, no. Jde na jednoho, vole. Fuck you, bitch. Teammate se na nás vyjebal na balkóně, no. To je škoda, André, tam kdybych byl s náma, vole. Tak easy game. Co ještě, nebo na to jebem, vole? Jebat, vole, stačilo mi. Půl 12, se jela tam. Piča! Asi jo, stačí, vole. Nebo co tady říká Christmas? Asi jo. Jdu, čest. Stačí. Čau, čau.